Ty vole, ty jsi úplně v prdeli, Jonáš, vole. Jsem úplně na billboardu, vole. Počkej, já to roztrhnu, vole. Páka, je to v prdeli. Ale počkej, ale tady toho je ještě. Bum. Jo, pojď, hej, ty vole. Celý plagát mám před sebou. Kam jdeš? To si má... Jo. Tramvaj, vole. Co to trháš, vole, ty vandale? Počkej, počkej. Jsi škripl. Počkej, počkej, já to mám brud. Počkej, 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 počkej. Jo, to drží. Já jdu za tebou, jo, počkej.